Paní Dáši Břichňáčové, Dášo, pojď sem, prosím tě. Která tady připravila ty nádherné lidové tance s
se studenty a já jsem tady se pokusila tady s těma dětma pracovat, jednak tady v té přípravné taneční výchově a v klasice. A teď bych si dovolila děti vám všem předat malé dárečky, ano? Takže tady je. Dáme červený, dáme sestřičce, Mereničce, tady dáme malé, malému broučkovi, taky no vezmi si to, to je tvoj, no vezmi si to. A já vím, že si líbí tady ten žlutej, tak si vezmi žlutej, jo. Tady máme pro Alinku, pro Teresku, Všechny ty děti, tady tohle je zde, pro tuhle holčičku ještě, no vezme si to. A ještě mám tady nějaký dítě. No, ta jedna holčička je nemocná, ale jedna nedostala. Kdo nedostal? Ty jsi mi přinesl. Sofinka nedostala. Ne, Sofince jsem už dala. Sofince jsem už dala. Aha, to je prý pro mě. Já děkuji, tak dostavte se děti, ano. Takže já vám prosím vás, rodiče, děkuju, že jste opravdu nás poctili takovouhle jako velkou návštěvu a já se tedy dopředu omlouvám za to, že nám prostě tady ty technické věci, ovšem to je vždycky strašný problém, jo. Jednak tady jako ty materiály, to, co tady je, není úplně nejlepší a prostě není to jednoduché. Já jsem to měla připravené všechno prostě přesně na ty tracky, ale hol to nevyšlo, tak mi to promiňte, jo. A já myslím, že ty děti přece jenom něco ukázali, takže to stalo za to, jo. Prosím pěkně, zvu vás všechny na malé pohoštění tady do salonu, ano, které nám připravili tady hlavně naše maminky, tady paní Procházková, paní Hradská, ale ještě se také i zúčastnili pohoštění někteří jiní rodiče, paní Melicharová a Roušarově a tak dále, jo. Takže prosím, já vás všechny zvu vedle, pojďte na stojáčka, dáme si tam jako si připijeme, děti se napijí, dají si cukrovíčka. Ty si mi tohle přinesla, děkuji. Pojď, pojď, pojď.